pěti filmech o Pirátech z Karibiku se objevila řada záporáků. Kteří z nich ale patří mezi ty nejlepší, ať už svými schopnostmi nebo krutostí? Nezapomeňte video dokoukat až do konce, pokud chcete vyhrát popfigurku a zjistit, kdo je na prvním místě. Páté místo Hector Barbossa. Poslední místo tohoto seznamu obsadil záporák z prvního filmu. Hector Barbossa patřil mezi ty nejsilnější piráty nejen v celém Karibiku. Šermu se mu dovedl málo kdo rovnat a jeho vůdcovské schopnosti byly také jedny z těch nejlepších. Jako záporák neměl Barbossa v jeskyních na Isla de Muerta problém střelit Pintela, jen aby si ověřil, jestli jsou opravdu prokletí. Hectora jsem se ale rozhodl usadit na poslední místo v tomto seznamu, protože ho celkově nemůžeme vnímat úplně jako záporáka. Na rozdíl od ostatních záporáků jsme ho pak i viděli, jak spolupracuje s Jackem, a hlavním záporákem pak byl jen v prvním díle. Nesmíme ale ani zapomenout na Hectorovo vykoupení, kdy se obětoval, aby zachránil svou dceru Karinu, což byl i například rozdíl mezi ním a Černovousem. Hector Barbossa tak neskončil jako poslední kvůli svým schopnostem, ale kvůli tomu, že ho nepovažují úplně za záporáka. Jsem zvědavý, co hodláte podniknout, až mě zabijete. Čtvrté místo Armando Salazar. Těsně se na stupně vítězů nedostal nemrtvý kapitán ze čtvrtého dílu. Salazar se už za svého života stal postrachem všech pirátů, a protože jeho dědu zabili, tak se zapřísáhl, že je všechny vyhubí. To se mu dařilo mimořádně dobře a Salazar tak dostal přezdívku El Matador del Mar, neboli řezník moří. To jen potvrzuje jeho ovládání meče, protože s ním dokázal hravě přeprat Jacka z Perua a neměl problém ani s několika námořníky britského královského námořnictva, kteří se na něj vrhli najednou. I když španělského kapitána Jack přechytračil, tak se Salazar se svými piráty stali nemrtvými a moře terorizovali znovu. I tentokrát neměli nejmenší slitování s kýmkoliv a Armando nechával vždy jen jediného přeživšího, aby o něm vyprávěl. Po uvolnění z trojuhelníku ale Španělé útočili na všechny lodě, které se jim dostaly do cesty, a nebýt Jacka a Hectora, tak by nemrtví na moři pravděpodobně vládli dodnes. Měl byste trochu zrychlit, kapitáne. Třetí místo Černovous. Bronzovou příčku obsadil nechvalně proslulý kapitán Černovous. Ve filmech jsme ho viděli téměř jenom jako piráta, který se snaží zvrátit věžbu vyřčenou zombí důstojníkem. Edward Teach ale během svého života dokázal mnoho věcí, díky kterým si vysloužil svou pověst. Traduje se tak například, že mu byla useknuta hlava a tělo mrtvého kapitána ještě třikrát obeplulo loď. To je jen fáma, ale pravdou už je, že Černovous se ponořil do tajů vůdů. Jednalo se tak o kapitána, který kromě černé magie ovládal skvěle i souboje s mečem, ve kterých by porazil i Hectora Barbossu nebýt chvilky nepozornosti. Kromě toho Teach ovládal i řadu dalších věcí z černé magie, které ale tolik nepraktikoval. Černovous byl také krutý a neměl problém ohrozit život své dcery, jen aby od Jacka získal kalichy. Také jako umírající bez váhání vzal kalich, který mu měl život dát, a chtěl nechat svou dceru zemřít pro něho. Kvůli této krutosti a všemu, co za svou pirátskou kariéru Černovous dokázal, jsem se rozhodl, že obsadí bronzové místo. Dejte mu šanci i sobě. Druhé místo Cutler Beckett. První místo těsně uniklo lordu Cutleru Beckettovi. Možná si říkáte, proč si vysloužil tak vysokou pozici na tomto žebříčku, když jsme jeho samotného vlastně ani pořádně neviděli bojovat. Beckett ale na tomto seznamu záporáků vyniká, protože on sám neprováděl téměř nic z toho, co ho dělalo zápornou postavou. Malý Cutler vyrůstal v bohatství a do východoindické obchodní společnosti se přidal pohádce se svým otcem. Beckett byl ambiciozní, a tak se rychle zvyšovalo jeho postavení ve společnosti. I když jsme to nemohli vidět, tak patřil mezi ty nejlepší šermíře a jeho cílem bylo rozšíření společnosti za každou cenu. Piráti často kazili obchody, a tak patřili mezi oběti Cutlera Becketta často právě oni. Když Beckettovi odmítl Jack prozradit, kde je tajný ostrov Kerma, tak se Beckett rozzuřil. Věděl, že Jack nechtěl, aby místní obyvatele prodal do otroctví, a tak dal Jackovi za trest převést zásilku z otroky. Jack je všechny vypustil, a tak skončil s pirátským P vypáleným na ruce. Becketta jsem se rozhodl umístit na tento seznam, protože při své cestě za mocí byl ochoten udělat cokoliv, včetně vraždy guvernéra Svona a odstranění kohokoliv dalšího nepohodlného. Nesmíme ale zapomenout ani na srdce Davyho Jonese, kterým Cutler Beckett alespoň chvíli ovládal pána moře. Srdce Davyho Jonese. První místo Davy Jones. Jako největšího záporáka z pirátů z Karibiku jsem se rozhodl označit pána moře a vládce oceánu Davyho Jonese. Ten byl původně normálním námořníkem, ale zamiloval se do Calypso a souhlasil s tím, že bude převážet zemřelé. Calypso se s Jonesem měla setkat, ale nedorazila, a tak se zraněný kapitán bludného Holanděna rozhodl přestat plnit svou povinnost a začal brát k sobě do posádky muže, kteří se chtěli vyhnout smrti. Tito námořníci se pak většinou stali krutými, stejně jako byl sám Jones, a v jeho posádce zůstali, dokud se nestali součástí lodi. Kromě bludného Holanděna měl Davy Jones i Krakena, kterého mohl ovládat a poštvat ho na kohokoliv si zamanul. Nadpřirozená síla a možnost teleportace rozhodně z tohoto kapitána také nedělali příjemného protivníka, a dokud bylo jeho srdce uloženo bezpečně pryč, tak se jednalo i o téměř nesmrtelného námořníka. Který ze záporáků je podle vás největší a jak by vypadal váš seznam? Napište svůj názor do komentáře, nezapomeňte i na odběr a jeden z vás vyhraje pop figurku vězeňského psa Sport Royale. Pokud vás zajímá, co všechno víme o Krakenovi, který zničil nespočet lodí a zabil řadu námořníků, tak klikněte na video, které právě teď vidíte na obrazovce.